Tady se díváme na věc, kterou jsem sem zařadil záměrně, protože většinou se mě lidé ptají, proč tečou tak obrovské peníze na takovýto výzkum a k čemu to je vůbec dobrý a jestli bude chleba levnější, to je ta oblíbená otázka. Odpověď je taková, že chleba samozřejmě levnější nebude a že z takovéhoto základního výzkumu, kdy jednak zkoumáme rané fáze vesmíru, ale na těch protonech třeba zkoumáme, jak fungují jednotlivé interakce, jak funguje antihmota, tak je to základní výzkum, ze kterého nikdy nevíme, co vznikne, ale vůbec pochopení toho, jak funguje látka, jak spolu interagují jednotlivé části, je do budoucna devizou pro to, abychom pochopili, jak získávat další zdroje energie, které lidstvo bezesporu potřebuje. Ale je tady spousta nechtěných a vedlejších výstupů, které potom používá celý svět a i jenom kvůli těmto vedlejším výstupům by bylo dobré takovéto experimenty dělat, ale samozřejmě tady je prvotní to pochopení látky. A jeden z těch externích vedlejších výstupů, který tady byl, je, že celý ten CERN je obrovské pracoviště s mnoha urychlovači a s mnoha lidmi, kteří zpracovávají data a potřebují si ta data mezi těmi počítači vyměňovat. A tady vlastně byl navržen internet a ten protokol www, který dneska každý zná. A toto, na co se díváte, je historická mašina, která je nesmírně ceněná. Je to první internetový server světa, na kterém vlastně byla zprovozněna ta síť www přes tento protokol. Původně byl vystaven tento server na výstavě Mikrokosmos v CERNu, ale protože se o něj prali mezi Mikrokosmosem a výpočetním střediskem a zvítězilo výpočetní středisko, tak v tuto chvíli ho můžete vidět ve skleněné vitríně jako nejcennější exponát ve výpočetním středisku v CERNu. A vlastně nebýt CERNu, nebýt výzkumu elementárních částic, tak bychom dneska určitě neměli internet. Asi by později vznikly nějaké sítě, ale zřejmě úplně jiného typu. Čili to, že dneska každý z vás používá internet, tak ho používá vlastně výsledky výzkumu z CERNu. Tak,